vítám. Děkuji za hojnou účasti takhle den před státním svátkem. Vážím se toho, že jste sem dorazili a dává mi to nějakou zpětnou vazbu, nebo i to, co si myslela fakulta, že to je téma, který může být zajímavý pro vás. Moje jméno je Dominik Veselý a jsem softwarovým architektem a analytikem ve společnosti EKI, což je taková menší střední firmička, která dělá vlastně mobilní aplikace a webové aplikace. Vidíme kousek tedy od Fitu, jsme pracovním partnerem fakulty a vlastně naši specializací jsou vlastně hlavně složitější technologické řešení, mezi technologickou špičku vlastně se týče vývoje mobilních aplikací. A jeden z těch důvodů, proč si myslíme, že tak je a proč si myslíme, že to, že jsme včas pochytili a umíme pracovat s něčím, čemu se říká SaaS a PaaS. A o tom bude dnešní přednáška. Velice krátce se představím. Vystudoval jsem fakultu informačních technologií, tak jak to teďka studujete. Na iOS už vyvím od roku 2010, což zní relativně krátká doba, ale vzhledem k tomu, že to je skoro celá životnost toho systému, tak je to vlastně celkem už dlouhá doba. Tady na Fitu přímo vyučuji dva předměty. Základní kurz vývoje pro iOS a pokročilý kurz na magisterovi vývoje pro iOS, takže možná někteří z vás jsou mými studenty právě, tady vidím dva, které vítám každé úterý. Účastnil jsem se Apple Tech Talks v Londýně, tak v San Francisku, v VDC, tam jsem byl pozván vlastně přímo od Apple na základě nějakého scholarshipu, takže myslím, že ohledně toho vývoje pro iOS a aplikací mám co říct a tedy v současné době vedu ten mobilní vývoj. Tak, aby jsme se trošku zasadili do reálí téhle přednášky, tak na začátek bych chtěl určit, co je vlastně vývoj, když se budeme bavit tenkrát a nyní. Tak tenkrát nemyslím dobu zas tak vzdálenou, považuji to za dekádu 2000-2010. Kdy vlastně teda přišel nástup nějakých modernějších technologií, web začínal být hodně populární, vznikaly první nějaký velký webové aplikace, věci, co lidi hodně používali. V té době vývojáři měli mnohem méně nějaké abstrakce, opravdu muselo se skoro všechno programovat vždycky od nuly, na nějakém třeba i víc low levelu, obzvlášť když šlo o nějakou větší zátěž. A s tím souviselo i, že bylo mnohem méně dostupných jak už nějakých hotových řešení, tak i knihoven třetí strany. A samozřejmě s tím bylo, spojený i nějaký hardwareový omezení, ať už z hlediska počítačů nebo nějaký první smartphony, které tady byly, nebyly zdaleka tak výkonný, jako ty, které máme k dispozici nyní. Nyní bych považoval tu půl dekádu, kterou máme za sebou teď, to znamená od roku 2010 až do roku 2015, tedy současnosti. S čím se dnešní programátoři potýkají? S vysokou úrovní abstrakce. Pokud, a tím myslím hlavně jako z nějakého obecného hlediska, pokud neděláte nějaký software, který vyloženě opravdu řeší ty nejzákladnější věci, nebo nějaký sofistikovaný algoritmy, ať už logistický, vyhledávací, nějaký machine learning, tak většinou pracujete opravdu s vysokou formou abstrakce. Ty jazyky už vám ji sami dodávají, ať už je to třeba Java, ať už je to C# a tak dále, už přichází s velkým množstvím funkcí a vlastností, které máte v sobě, anebo s balíčkovacíma systémama, kde prostě najdete z 90% toho, co vždycky potřebujete. S tím samozřejmě souvisí, jak říkám, hotové řešení, spousta knihoven, ať už celých obrovských frameworků, webových, aplikačních, nebo i drobných komponent na práci s konkrétním přihlašováním. Nemusíte znova a znova řešit práci například s populárním Facebook API. Už pro vás existuje spousta knihoven v tom daném jazyce, ať už oficiálních nebo neoficiálních, co tenhle ten problém řeší za vás. A samozřejmě to hardwareové omezení dneska taky moc neplatí, vzhledem k tomu, že každý druhý telefon má dneska 8 jader, což je 4x víc, než máte v běžném notebooku na stole, tak ten výpočetní výkon, byť se zdá, že ten skok není tak veliký u těch stolních počítačů, což je pravda, tam
se jde spíš teďka o to, aby vydrželi co nejvíc nabitý, tak v těch mobilních zařízeních, které jsou pro nás teďka důležitý, minimálně pro kontexty přednášky, tak ten výkon za těch posledních 5 let jde úplně neskutečným způsobem nahoru. Když budeme se bavit o tenkrát a nyní v odvětví konkrétně těch mobilních technologií, tak je to hodně mladý odvětví. Nějaká vlastně revoluce smartphoneů přišla, ať se to někomu líbí nebo ne, opravdu přišla s iPhonem. I v tu dobu Android opravdu trošku nějakým způsobem se přizpůsobil. Všechny ostatní smartphony přešly na podobnou hru, na podobný systém fungování. A asi nemá smysl polemizovat o tom, že to změnilo svět. Možná vám to nepřijde ve smyslu power uživatelů, kteří s počítačem pracují každý den, ale to, jak běžní uživatelé přistupují k informacím a jak používají věci, které používali do té doby, e-maily, čtení zpráv, nějaký pracovní věci, úpravy tabulek, se úplně drasticky změnilo příchodem smartphonu. A ten vývoj vlastně v těch mobilních technologiích je rychlej, je tak strašně rychlej, že i věci, co třeba před rokem byly relativně nový, tak buď hrozně rychle umřou, anebo se z nich stane něco ještě mnohem většího, takže za rok už může být nějaké vaše řešení třeba zastaralý, což je hrozně zajímavý v tom, že i přesto, že se říká, že IT je hodně rostoucí odvětví, tak ty mobilní technologie, jak se neustále vyvíjejí, hledají si nějaký svůj směr a tak dále, tak se i na to IT rozvíjí opravdu velice rychle. Vytvořilo to vlastně řadu nových principů v IT i vlastně to, jak uživatelé používají technologie, jak programátoři vyvíjí technologie, ale otázkou je proč. Těch faktorů je hned několik. A není to důsledek pouze těch mobilních technologií, ale jak už jsem říkal, je to změna uživatelského chování. To, jak uživatelé přistupují k aplikacím, jak uživatelé přistupují vůbec k informacím z internetu, jak chtějí pracovat s těmi informacemi, co všechno jim dneska to může nabídnout. Již zmiňovaná hardwareová revoluce, kdy opravdu v kapse dneska každý člověk, který ho potkáte na ulici, třeba nemá skoro ani počítač, ale má prostě smartphone, který je tak výkonný, že na něm může vlastně dělat 90% svojí práce. Rozšíření internetu. Určitě, když v roce kolem těch 2005-2004, teď bych nevím přesně, začal být asi třeba v České republice, ale kolem toho přelomu milénia začalo být, že všude DSL, to znamená všichni začali mít relativně rychlej internet, doma i v práci, non-stop, nemuseli jste se připojovat dial-upem. No ale to, co se děje v poslední době, nejenom, že máte internet tak strašlivě rychlej, datacentrum na každém rohu, ale zase máte internet v telefonu a to by ještě bylo v pořádku, nebo taky pochopitelný, a dneska máte internet v hodinkách, míčkách, v pračkách, v každé lampě na ulici, ten internet je prostě dneska všude. A vzhledem tedy k tomu rozmachu, ať už toho pokrytí, tak i té rychlosti, kdy to, co nám přišlo ještě před 5 lety, jako super rychlý internet, který byl v podstatě dostupný pouze na nějakých páteřních sítích, tak dneska máte přes LTEčko skoro prostě dostupný zase z kapsy. To znamená, že to samozřejmě nějakým způsobem mění a určuje ty trendy, jak se přistupuje k tomu vývoji toho softwaru. A určitě v neposlední řadě je to boom středních a malých podniků v IT, nejen v IT, za těch posledních 15 let, kdy vlastně IT společnosti jsou i skupinky o pár lidech, kteří vyvíjejí nějaký vlastní produkt a ten je dokáže uživit, což vlastně například bude ukázka těch dnešních řešení. Aby jsme se mohli pustit do těch konkrétních SaaS a PaaS věcí, tak bych chtěl udělat drobnou odbočku k architektuře softwaru, kde bych chtěl jenom tak vlastně jakoby zvýraznit tady ty dvě, řekněme, základní pro nás teďka druhý architektur. Jedna je coarse-grained architecture, jako hrubozrná, to znamená, že se skládá ten systém z méně větších celků.
A nebo jejím opakem je fine grain architektura, nebo v překladu jemnozrná, ty překlady jsou takový taky komický, když se vezme to z hlediska IT. To znamená, že ten systém je rozsekaný na spoustu nebo víc těch menších částí, které mezi sebou komunikují. To je důležitý proto, aby si budu ukazovat nějaké ty konkrétní příklady, bylo všechno jasné. Když jsme u té odpočítky k architektuře, tak bych si dovolil jenom ještě říct, co je to vlastně, nebo kdo je to vlastně softwarový architekt a co má všechno na starosti, nebo co by měl ovládat. Je to vytažený z nějakého článku, který jsem publikoval, takže ty slajdy budou teďka následovat bodový a trošku tam bude i nějaký text, který nemusíte číst. Já vám řeknu, je to spíš potom, až když byste měli zájem ty slajdy, abyste to měli pohromadě. Je to činnost, která vám určitě mnohým je známá, pokud už jste něco s nějakým softwarem řešili, navrhovali, jak bude vypadat. Ale když se na to kouknete z dnešních souvislostí, těch věcí, co musí ovládat, je několik. A řekneme si, co třeba musí ovládat takový klasický architekt, který třeba navrhoval tuhle budovu. Nebo který navrhuje spíš třeba jako menší nějaký domeček, nějaký barák. Tak asi se shodneme na tom, že se musí seznámit se všemi požadavky toho projektu. To si všechny ty body si pak dál vysvětlíme. Musí mít stále na paměti všechny nějaké okolní vlivy a okolnosti, co může nastat během tvorby toho projektu. Na základě toho vybírá materiál pro tu stavbu. Když se bavíme zase o stavění baráku, to je taková architektonická činnost, co si asi dokážete představit. Když prostě klient má hodně peněz, může architekt zvolit dražší a kvalitnější a třeba na pohled hezčí materiály, nebo pokud se jedná o nějakou účelovou stavbu, jako například nějaká továrna, tak se zase volí co nejjednodušší a nejlevnější materiály, tak aby to bylo všechno co nejdřív hotovo. Musí se vyznat v příbuzných oborech, to je něco, co je velice důležitý, protože samozřejmě musí se vyznat v tom, jak se ty věci tvořejí. Kdyby to neznal, tak nedokáže na základě toho říct, jaký materiál použít, protože by mohl použít materiál, který třeba nejde dohromady s nějakým jiným a tak dále. Dle všech těch předchozích bodů navrhne ten projekt, budovu, a což už asi třeba tolik neplatí těch architektů, kteří staví ty baráky, ale i v průběhu té výstavby se musí nějakým způsobem dohlížet na tu kvalitu, aby byly dodržovány všechny ty postupy. Samozřejmě na stavbách jsou to stavby vedoucí. Ale to je asi něco, co si dokážete všichni představit. A když to vezmeme teďka v kontextu teda toho softwaru, tak seznámení s těma požadavkama je asi jasný. Musíte vědět, co všechno ten software má umět. Jestli má umět jenom registrovat uživatele, posílat jim zprávy, za co všechno posílat e-maily. To znamená od A do Z veškerou kompletní funkcionalitu toho projektu. To znamená to, co ten klient chce, aby vy jste vytvořili, nebo to, co má být výstupem toho softwaru. To je asi jasný. Být obeznámen se všemi okolnostmi. Samozřejmě například, což je v IT velký oříšek, vždycky se vás klient zeptá, nevím, jestli to jde udělat. Ano, vždycky to jde udělat, pokud na to má dostatek peněz. Ale to dost často je problém, který nastává, že těch peněz třeba nemá tolik. Nebo z nějakých historických důvodů musí zůstávat u nějakého konkrétního řešení, kolem kterého vy to musíte postavit. Musíte komunikovat s třetí stranou, ať už dodavatelem nějakých dat, nebo naopak někomu, komu ty data budete poskytovat a musíte si porozumět. To znamená, to všechno jsou nějaké okolnosti, které vy musíte brát v potaz, když ten systém jako celek navrhujete. Protože samozřejmě to vám řekne asi každý, že nejvíc se staví na zelený louce. Že jo? Nemáte žádné podmínky, které by vás omezovaly, a proto můžete použít ty nejlepší dostupné technologie. Když je nemáte k dispozici, musíte umět nějakým způsobem improvizovat, využít ty své znalosti tak, abyste pořád dokázali poskytnout to nejlepší možné řešení. Výběr materiálu by se v našem IT odvětví dal v podstatě zúžit na výběr technologií, služeb, platform, programovacích jazyků nebo i například konkrétních členů týmu, kteří ty technologie ovládají.
je jasný, že každý neumí asi všechno v tom týmu, proto podle toho i vybírá to složení. Ta nutná znalost příbuzných oborů je to samý. Když se dělá nějaká třeba složitější webová nebo mobilní aplikace, tak je k ní třeba vždycky potřeba i backend. A to znamená nějaký server, který zpracovává požadavky, notifikuje například ty třetí strany a tak dále. A aby softwarový architekt mohl dobře vlastně ten software navrhnout, tak musí vědět, jak vlastně funguje ten backend, zároveň musí vědět, jak funguje ten frontend. Kdyby to nevěděl, tak by mohl znal by třeba jenom ten frontend, tak by mohl navrhnout řešení, které je sice hrozně super pro ty lidi, kteří pak budou programovat ty mobilní aplikace, nebo ten webový frontend. A naopak zase by to bylo vlastně třeba neproveditelný nebo velice složitě proveditelný z té stránky toho druhého, toho backendu. Samozřejmě je logický, že asi nemůže umět všechno do detailu, proto by měl mít nějaký svůj tým expertů, který jsou opravdu, se vyznají do detailu v těch technologiích a za nima by měl přijít s konkrétníma dotazama. Chtěl bych to udělat takhle, protože vím, že to tak nějak funguje u vás. Je to opravdu tak, mám pravdu, a ty ho samozřejmě případně nějakým způsobem skorigujou. Upraví mu ty návrhy a tak dále. Takže důležitý je i mít všeobecný, relativně hluboký rozhled, ale nebát se jít za lidma, kteří tomu opravdu rozumí, té konkrétní problematice pro radu. No a potom, co má všechny ty materiály pohromadě, potom, co všechno se to zkompletuje, tak musí nějakým způsobem komunikovat s ostatníma členama týmu ty svoje vize, to, jak to má vypadat, nějak si to zdokumentovat tak, aby všichni byli na stejné vlně. A samozřejmě dost často musí dohlížet na to, že ty lidi pak opravdu ten systém implementují na základě toho, co on navrhl. To všechno se může zdát, že by mělo dělat 20 až 30 lidí, ale jak jsme se bavili, nebo jak jsem zmiňoval, ten boom těch menších a středních firm, kde nemáte 30 lidí jenom na jeden projekt, který to musí řešit, tak se samozřejmě ty kompetence smrskávají do jednoho až pár lidí. Proto se může zdát, že té práce je hodně, ale zase, když se v tom člověk zaběhne, tak toho tolik není. Takže to bylo nějaký úvod k architektuře těch systémů, respektive k tomu, co musí zvládnout softwarový architekt, aby mohl navrhovat systémy, to znamená, musí skládá se to z hodně klíčích činností. Když bych šel do současnosti, společnost, kterou asi všichni dobře znáte, která je opravdu nejen po téhle stránce celkem průkopníkem v IT technologiích a experimentátorem, je společnost Spotify, což je švédská nebo finská, nevím, streamovací společnost na streamování hudby, asi jedna z největších. A ty mají hrozně zajímavě řešenou architekturu. Mají řešenou přesně tak, jak vlastně je začalo kopírovat spousta lidí, nebo spousta firem, spousta startupů, kdy každá jakákoliv funkce toho jejich systému, to znamená, když se budeme bavit o streamování hudby, tak jsou to třeba playlisty, i nějaká funkce rádio, nějaká funkce na vyhledávání, nějaká funkce na spřátelení se s ostatními uživateli. Je braná jako samostatný systém, který běží úplně odděleně na té jejich infrastruktuře, řeší úplně čistě a pouze tu jednu funkcionalitu. A i ty jejich klienti, to znamená ten webový prohlížeč, nebo ta desktopová aplikace, nebo ta mobilní aplikace, funguje zase úplně stejným způsobem. Ten klient, to znamená ta aplikace, když potřebujete spustit tady tu funkci, tak komunikuje pouze s jednou tou částí toho systému. No, jakou to má výhodu? Výhodu to má, že samozřejmě například nemá, vám v tom systému nevznikají žádný bottlenecky, protože když by vám vypadlo, není tam ten single point of failure, že když by vám vypadlo nějaká část, která komunikuje mezi těma, nebo spojuje ty části, tak vám nebude nic. Takhle když vypadne služba s playlistama,
tak si přehrajete třeba hudbu, kterou máte tady otevřenou, ale samozřejmě nekouknete se na playlisty, ale zbytek systému funguje. Ty technologie jsou nezávislé, to znamená, že oni třeba, to vím konkrétní příklady, protože jsem byl na pár jejich přednáškách, různě takhle na konferencích, co mývají, například ty playlisty mají řešení na úplně jiných databázových a i, front, i jako backendových technologiích než všechno ostatní. Teď už tomu třeba tak není, třeba to sjednotili, ale asi v roce 2013 měli všechno, co se týče playlistů, uložený v databázi a NoSQL v Cassandře. Používali na to prostě velký klastrování téhle databáze a využívali tam nějaký chytrý algoritmy pro vlastně ty sdílené playlisty, pro nějakým způsobem řazení těch playlistů, aby to bylo efektivní. No ale na všechno ostatní používají třeba Postgres, nebo jinou databázi, nebo samozřejmě někde to mají nakešovaný. Ale pro tohle konkrétní službu, to znamená službu z pohledu Spotify, to znamená služba playlistů, používají úplně oddělenou, oddělený vlastně jakoby systém, úplně oddělenou aplikaci. Samozřejmě ty aplikace mezi sebou vnitřně musí nějakým způsobem komunikovat, což už je zase ale jejich vnitřní nějaká politika, infrastruktura, což je zmíněný například v tom článku, který opravdu doporučuju. Mají to postavený na nějaký messaging protokol postavený kolem Zero Message Queue, kdo zná. Čím vlastně teda samozřejmě playlisty potřebují zjistit například nějaký detailnější informace o uživateli, tak se dotážou servis uživatelský a tam dá ty informace. Jak to vypadá například, je to zase z toho článku vzaný, Spotify client, Spotify backend, ty barevné proužky jsou oddělené ty jednotlivé funkce toho systému. A samozřejmě i tady vidíte, že některé ty funkce sdílejí nějakou společnou infrastrukturu. Asi to například budou třeba ty uživatelé, protože to je něco, nějaký informace o uživatelích, to je asi něco, co bude potřebovat skoro každá z těch služeb. A tudíž někde to sdílení být musí, ale vidíte, je to rozsekané na spoustu drobných malých částí, které komunikují nějakým způsobem mezi sebou pouze v tom, jak potřebují nejnutnějš. A to je to, čemu se tady říká ta fine-grained architektura. To znamená, že ten obrovský systém toho Spotify, který, když se řekne, jenom streamuje hudbu, ale obsahuje hrozně moc dílčích částí, a který by vydali vlastně třeba na samostatnou jinou službu, se dá vlastně rozsekat takhle na ty dílčí službičky, které splňují ten jeden svůj účel. A ještě kdybych se vrátil zpátky, jak jsem říkal, že co tady bylo před rokem, už není aktuální v těch technologiích. Neplatí to pouze pro mobilní technologie, platí to i samozřejmě třeba pro ty webové. Například Facebook s jeho Reactem, teďka je to asi největší vlastně hype kolem mobilní nebo webových technologií, které zasahují i do mobilních. Před rokem tady vládl jedině Angular a teďka zase to vypadá, že Angular už nikdo používat nebude, všechno, co je na Angularu, je v uvozovkách zase zastaralý, protože teďka úplně celá komunita jede zase na Reactu a tak dále. Takže vidíte, že to je konkrétní příklad, kdo z vás se pohybuje tady v tom a sleduje to, konkrétní příklad toho, že něco, co se před rokem zdálo jako něco, co budou všichni používat, tak přijde jeden nějaký větší hráč, řekne si, že tady to udělá jinak, líp, třeba to opravdu je lepší, nemůžu posoudit, není to něco, čemu bych se víc věnoval. A najednou ale, co vidím, všichni to začali používat, je kolem toho obrovský hype, a co je na Angularu, všichni říkají, že je starý. Takže neříkám, že to je nutně dobrý, je to jenom nějaký trend, který tady v těch mobilních technologiích je, že se ty technologie hodně obměňují a dost se hledají. A je to takový hodně neurčitý. Tak, tady jsme už víc v jádru té přednášky dnešní, tedy k tomu PaaS, SaaS, IaaS, v podstatě, jak říkám, anything as a service. Je to hodně populární buzzword dneska je všechno as a service.
Přitom by stačilo říct, že to prostě si kupujete software, kupujete si platformu, ale prostě vždycky musí být něco as a service. Například DB as a service, jako databáze, jako služba, což třeba je něco, co já konkrétně budu zahrnovat pod taky software, to, že ten software je databáze, ale vy si furt pronajímáte ten software, jo? To, že jenom oni se potřebují odlišit, aby zase líp vyskakovali ve vyhledávačích, jinak se o nich mluvilo, když někdo nabízí databázi, tak potom jí stejně nabízí software. Jo, snaží se ty vlastně poskytovatelé těch služeb být zajímavější, takže si vymýšlejí všechno možný, ale takový asi jakoby nejznámější, co v tom IT je teda Infrastructure as a Service, Platform as a Service a Software as a Service. Mám to takhle napsaný sice moc hezky po pořadě, ale vlastně obráceně. Mělo by to být spíš od zdola nahoru, teďka je to obráceně, to znamená, že na spodku úplně máme tu infrastrukturu. To znamená, pokud vy nemáte vlastní železo, chtěli byste provozovat nějakou službu, na kterou potřebujete buď hodně přístrojů, nebo naopak krátkodobě nějaký jeden silný stroj, pak zase ne, tak nepojedete kvůli tomu do Alzy, že jo, nesestavíte si ten počítač, budete ho týden používat na ty vaše výpočty, pak jim ho zase do Alzy v rámci 14 dní, že jo, záruky vrátíte, to by z vás měli radost, ne, vy si prostě naklikáte v Amazonu, že teďka na týden chcete tady tu super instanci, obrovskou a necháte to na ní počítat a za týden si ji vypnete a zaplatíte za týden toho běhu. Nebo naopak zase řeknete, tyjo, bych teďka potřeboval 20 malých počítačů na vyzkoušení nějaký paralelní úlohy, na vyzkoušení si toho, jestli vám funguje dobře třeba nějaký MapReduce job a podobně. No to tak zase, že jo, neuděláte scénář a la Alza nebo vůbec píšete 20 kámošů, ať si spustí tenhle program. Ale naklikáte si na Amazonu nebo na jiném poskytovateli, budeme o nich mluvit, 20 mikroinstancí, na kterých přes třeba zase nějaký software spustíte hromadně tady ten job a pak je vypnete. To znamená, to je infrastruktura. Vy si v podstatě berete, půjčujete celý železo, nebo spíš počítač. Záleží jakoby virtuální mašiny. Záleží na úrovni virtualizace, kterou poskytuje který provider. Pak máme platform as a service, to už je abstrakce nad tím. To znamená, nechci stroj, protože nechci řešit, jestli tam mám mít Ubuntu, jestli tam mám mít Windows, kolikátky, jaký aktualizace, jaký kernel, jaký něco. Já prostě vím, že chci nechat běžet svoji aplikaci, která je v PHP, která je v Node.js, která je v Ruby. To je to, co já vím. Já prostě chci tady vzít moji Ruby aplikaci, hodit ji někam a ona poběží. To je platform as a service. To znamená, vy si objednáte běhový prostředí, nějaký runtime, kam vás nezajímá, co zatím běží za operační systém, nezajímá vás, kdo řeší nějaký aktualizace, nezajímá vás nic, prostě zajímá vás to, že vy jim dáte hotovou aplikaci, maximálně řeknete, jaký si má stáhnout balíčky přes nějaký Composer nebo NPM nebo něco podobného a aplikace se spustí, tím jste skončili. To je něco, co určitě oceníte a budeme se tomu věnovat ke konci přednášky. A teďka teda ten software as a service, to má hned několik využití nebo vysvětlení. Je to prostě, že si koupíte nebo platíte za službu, za software, nějaký fíčko, ať už měsíční nebo na základ nějakého počtu uživatel, za to, že můžete využívat ten software. A ten software já osobně bych dělil třeba do dvou kategorií. Nějaký vývojářský nástroje a pak to je to, čemu my se tady budeme věnovat převážně. A pak nějaký služby, které si třeba můžete i hostovat sami, ale vyplatí se vám si je platit. Například Google Docs jsou software as a service. Vy měsíčně platíte Google nějakou stovku za to, že vám poskytuje e-mail, že vám poskytuje Word, Excel, že jo, a prostě PowerPoint a kalendář a tak dále, platíte za to, že vám poskytuje servis, teda nějakou služku. A vy můžete, software, nebo například si můžete nějaký trackovací systém pro vás na úkoly Redmine, Jira, kam si zadáváte úkoly nebo vašim kolegům, oni je splňují. To znamená, je to něco, co už tady bylo delší dobu, a to není úplně to, o čem bych chtěl mluvit.
je to prostě, platím za software, který mi někdo dodává. To, o čem bych chtěl spíš já mluvit, jsou nějaký nástroje a nějaký ucelený programátorský nástroje, který využijete vy jako vývojáři a za ty platíte. Asi na dalším slajdu, jestli mám hned ty ukázky, tak asi až na dalším, hned se k tomu dostaneme. Proč by vás to mělo zajímat jako vývojáře, nějaký hotový řešení? Protože máte spoustu hotové funkcionality na dosah ruky. A stačí zaplatit pár korun nebo si spustit nějaký zadarmo trial, když mají, a začít používat hotovou funkcionalitu, o kterou se nemusíte starat. Ušetříte čas i peníze. Vysvětlíme si, proč za chviličku. Máte více času na tvorbu toho jádra, toho gro, té vaší aplikace. Když budu řešit nějakou super chytrou aplikaci na logistiku, a budu tam mít nějaký super rychlý algoritmy, který mi říkají, jestli mám přiřadit objednávku tomuhle kurýrovi nebo tomuhle kurýrovi. To je to, co je ta moje přidaná hodnota. Já dělám tady ten produkt. No tak tam pak máte například třeba to, že každý den se vygeneruje nějaký report a pošle se e-mailem na 5 adres lidí, co to odebírají. To je jako super. A kdybyste a chcete vidět, jestli si ho rozklikli a jestli si ho nerozklikli a tak dále. Kdybyste měli programovat tady ten mail server, který za první za vás řeší veškerou takovou tu že bezpečnostní politiku, že máte dobrý záznamy SPF, že vám nebudou vracet se e-maily, že jste nedůvěryhodný zdroj, psát si to trackování, nějaký šablony, jak doplňovat do šablon, no tak tím strávíte kolik? Strávíte s tím hromadu času. A když se budeme bavit o stovkách nebo desítkách hodin, protože tím určitě budete trávit takový čas jenom na tady tu jednu blbost, tak když si vezmu nějakou službu, kterou si například ukážem na rozesílání e-mailů, která je do 25 000 e-mailů například zdarma, na integrovanou ji máte asi tak za 4 ty hodiny, tak se vám to prostě vždycky musí vyplatit. Vy se můžete věnovat tomu, co chcete dělat, to znamená například ten logistický algoritmus, ale neřešit nějaký banální posílání e-mailů. A další věc, pokud vlastně budete využívat víc těch služeb, které jsou k dispozici, tak zachováte tu granularitu a tu čistotu kódu. To znamená, budete to mít už z té podstaty samotný, to budete mít rozsekaný na ty jednotlivé části, které řeší, budete mít tady tu část, která řeší to posílání e-mailů, tady tu část, co řeší tu logistiku, tady tu část, co řeší to přihlašování a tak dále. Jo, tady mám takový graf, který by měl ukazovat nějaký vývoj nárůstu těch služeb v čase. Ten graf je hodně orientační. Mám ho ze své tabulky dat, kterou si pro svoje vlastní potřeby sbírám, kde mám uvedený všechny, nebo ne všechny, to určitě právě všechny nemám, ale mám SaaS služby, přesně tady ty vývojářské i nějaké analytiky a tak dále, v tabulce, kde si je dělím. A mám tam vždycky u nich i rok založení toho projektu a na základě toho je tam třeba 200 záznamů, tam mám. Ono jich je samozřejmě řádově víc, ale myslím si, že ten vývoj je naprosto jasný a nezměnil by se, i kdybych tam měl víc těch záznamů. Že kolem toho roku 2010 začal být vidět ten extrémní nárůst a ta popularita toho konceptu, až kdy úsek jsem z toho služby, které se vytvořily letos, protože by ten to tam udělal takový zobáček, protože samozřejmě jich moc sezbíraných nemám. A hlavně jsme v půlce nějakého cyklu, kdy vypouštějí ty produkty, takže by to bylo nevěrohodný, takže jsem tam vyhodil ten rok 2015, ale vidět, že ten trend toho nárůstu tam je. On se asi brzo zastaví, on je dost možný, což že třeba spousta z těch služeb už ani neexistuje. Jo? Jde o to, jak vznikaly, to je to podstatný. Že ta popularita toho začala opravdu být s nárůstem té mobility, toho rychlého internetu, toho internetu dostupného všude, celkem výrazná. Jaký jsou příklady toho využívání těch SaaS služeb? Tak jsou to například, jak už jsem říkal, posílání e-mailů a push notifikací do těch zařízení.
nějaká real-time komunikace pomocí třeba WebSocketu. Kdo s tím kdy pracoval, asi ví, že rozpohybovat to, rozfungovat to opravdu dobře, stojí nějaký čas, nedej bože, když by člověk chtěl databázy třeba na real-timeovou, na nějaký věci. Budeme si ukazovat i konkrétní příklady. Messaging, četování obecně, ukládání nějakých zpráv uživatelů, jak si píšou, teďka budete chtít řešit takový ty hezký pokročilý funkce, co má dneska každý druhý messenger, jakože vidíte, že někdo píše, nebo že ta zpráva je doručená, nebo že si ten druhý opravdu vyzvedl, do toho posílání nějakých obrázků, emotikon, zvuku, videa a tak dále. To jsou věci, které kdybyste třeba řešili, plácnu nějakou chytrou seznamku, kde budete mít hrozně chytrý algoritmus na to párování těch lidí, ale víte, že tam si ty lidi budou chtít povídat, tak taky. To, že oni si tam můžou povídat, pro vás není to klíčový. To je něco, co vy musíte dát, to je něco, co ten systém mít musí. Ale nechcete tím trávit ten primární čas toho vašeho vývoje, protože váš primární vývoj je v tom, že vy máte unikátní řešení na párování lidí na seznamce, a ne, že budete dělat 2000. milionový chat mezi lidma. To je něco, co už je tady prostě 100 000krát. Tak proč byste to měli psát po 100 000 první, když v tom vy neděláte nic revolučního? Analytika. Ať už v těchto analytických služeb je miliarda. Chování uživatelů, trackování jejich postup webem, aplikací, párování nějakých dat, odhadů. To samozřejmě asi je něco, co dneska každý, kdo psal jakýkoliv web, tak tam asi zpravidla vždycky dal Analytics od Google. Když psal mobilní aplikaci, tak dost pravděpodobně taky, nebo nějakou službu, jako je Flurry. Těhle těch služeb je velká hromada, stojí za to prozkoumat, protože každá nabízí ještě trošičku něco jiného. A co je třeba něco, čím se liší, a to je něco, co byste pak v těch aplikacích chtěli, je, co umožňují za export těch dat. Protože vy pak chcete samozřejmě export dat třeba pro vašeho klienta do toho dashboardu, nebo vidět pak v tom backendu to chování těch uživatelů, a ne abyste museli nebo spojovat to s vašima datama a to pak vyhodnocovat. To znamená, sběr těch analytických informací taky nepotřebujete psát nějaký chytrý algoritmus, který vám bude ty události zhlukovat do sebe a pak vám to pošle jako jednu zprávu. Proč byste dělali takovéhle věci? Protože jsou tady jako 10krát. Pokud vy nemáte nějakou revoluční analytiku, kterou byste chtěli prodávat, tak je přece nesmyslný, abyste, když to řeknu hloupý, trasování uživatele psali si od začátku, když už je to tady milionkrát. Zpráva uživatelů nebo hodně dneska populární single sign-on, to znamená pomocí jednoho účtu, tak jak to je vlastně teďka i tady na FITu, vy pomocí jednoho účtu můžete do všech služeb, který vám fakulta nabízí, ať už je to KOS, bakalářkový a diplomkový systém, timetable tuším, víc e-mail, víc toho asi z hlavy nevymyslím, používáte na to jeden účet. No a samozřejmě v dnešní době je hodně populární login přes Facebook, login přes Google účet. To znamená, já chci třeba, aby se ke mně uživatelé logovali přes Facebook, no a proč bych to musel řešit já, když existují knihovny, kterým já řeknu jenom chci uživatelé, aby se ke mně logovali přes Facebook, zapisuje tady do té databáze, tady mám jenom nějakou logiku, samozřejmě vždycky musíte něco napsat. Ale nemusíte řešit tu komunikaci s tím Facebook API, kterou řešilo už 2000 lidí před váma, když vy chcete řešit ten váš problém, proč jste se rozhodli ten software psát. Image servery, ať už nějaká úprava toho image serveru, nebo image recognition, když vám třeba stačí zase základní, jenom třeba při registraci vám stačí zjistit, že se vám tam neregistruje, že potřebujete třeba do té seznamky lidi, co mají obličej. Tak samozřejmě na té fotce. Což samozřejmě, aby vám tam neposílali nějaký kreslený postavičky a tak dále, tak když byste si zase chtěli sami psát takovýhle face recognition, věřím tomu, že řada z vás by to určitě zvládla, protože se to tady na fakultě celkem pěkně učí tady ty věci, ale strávili byste tím možná zbytečně moc času a nenapsali byste tak hezký řešení jako něco, co vám opravdu stačí říct, já vám dám fotku, řekni mi, jestli je tam obličej na ní,
a platíte za to teďka plácnu třeba 1000 korun měsíčně za těch 1000 fotek, který měsíčně rozpoznáte. No když byste to měli programovat sami, tak i kdybyste měli teda hodinovou sazbu jako třeba jako 10 korun na hodinu, tak to podle mě těch 100 hodin budete psát a ne ještě jako víc. Jo, takže pokud to prostě není něco, co vy nutně potřebujete, nebo naopak chcete vylepšit, tak není vždycky důvod to používat. Samozřejmě jsou případy, kdy se tomu nevyhnete a musíte si napsat vlastní řešení. Tohle je takový, jak já říkám, ta zelená louka, kdy máte tu možnost tyhle ty věci používat. Například z vlastní zkušenosti vím, že obrovský korporace jako telefonní operátoři a banky by vás samozřejmě nikdy nenechali poslat už notifikace klientům se zůstatkem na účtu přes nějakou třetí stranu. To si prostě musíte napsat sami. Ale taky proto tam jsou trošku jako jinačí ty termíny a finance a všechno. Nebo z nějakého jiného důvodu to nemůžete použít. Pak samozřejmě to budete všechny tady ty věci psát sami. Ale když k tomu není důvod, a neříkám, že musíte, ale zkuste se aspoň začít přemýšlet tak, že to je to, co byste si z toho dneska měli odníst. Hlavně, že pokud tu možnost mám a ten smysl to dává a ten čas mi to ušetří a vlastně to moje řešení, který bych psal, by mi nepřineslo nic navíc, naopak by mi ještě sebralo čas, zkuste kouknout, jestli neexistuje nějaká služba, která by mi vlastně mohla tady to vyřešit. A já bych ji mohl začít používat a věnovat se tomu, co je pro mě důležitý. Samozřejmě jsou nějaké věci, které je potřeba vzít v úvahu i na té zelené louce. To znamená, jedna věc je cena, ten pricing. Proč vůbec tyhle ty služby existují? Teďka já vždycky jako na to koukám a ze začátku jsem si říkal, ježíš, to je super, to umí takový funkci, když to stojí jenom $10 měsíčně, teď to je zadarmo, to bych prostě to, za to utrácel prostě desítky tisíc, stovky tisíc by za to ty firmy utrácely za vývoj nějakých řešení. Je to proto, že samozřejmě stejně jako s vydáním mobilních aplikací začaly být prostě indie vývojáři, samozřejmě hlavně ze začátku, teď už asi těch success story tolik není. Začali být miliardáři, milionáři, multimilionáři, protože prostě udělali jednu vtipnou hru, kterou tam dali za 20. A když si stáhla 10 milionů lidí, tak mají 10 milionů krát tu 20. Takže úplně stejným způsobem funguje vlastně ten pricing tady těch softwarových služeb, kdy oni to řešení neprodávají jenom vám, ale samozřejmě 50 tisícům jiných vývojářů, který za to účtu, který za to na nějakou způsobem teda stahují peníze. Ten pricing je většinou nastavený tak, že buď neplatíte nic, nebo hodně málo do nějakého počtu uživatelů nebo událostí, zase záleží, co to je za službu, jak má ten pricing nastavený. Pardon. Ale s tím počtem uživatelů nebo akcí ten pricing potom roste opravdu brutálně rychle, u některých služeb opravdu ta křivka je dost zajímavá, až se roste to dost někdy exponenciálně. Proč? Protože oni někde zase ty peníze vydělat musí, protože i kdyby to 50 tisíckrát prodali za těch $10, tak to není žádný terno, ale oni potřebují, když těch pár klientů, kterým za to opravdu dávají ty velké peníze. A on je to vlastně výhra pro obě strany, tak zvaně, jak se dneska hodně používá ten termín win-win. Protože dokud vy jste malí a nemůžete si dovolit žádný jiný řešení, tak platíte málo nebo skoro nic. No a když už jste tak velký, že máte platit ty velké peníze, tak jste tak velký, že vám to buď nevadí platit těch hodně peněz měsíčně, a nebo máte dost peněz na to, abyste si to řešení už napsali sami. Takže pokud máte těch dost peněz, na to, abyste si to napsali sami, tak si to bokem napíšete sami, pak od nich odejdete a máte vlastní řešení. Nebo vám je jedno, že neplatíte místo $10 $1000, protože těch $1000 je pro vás stejně zanedbatelná částka, kterou vygenerujete někde úplně jinde, protože jdete v takovém objemu, že vás vlastně těch $1000 za nějakou třeba službu vůbec netrápí. Tady mám příklad pár služeb, známějších, například jak se vyvíjí jejich pricing. Nedá se to úplně porovnávat jako celek, protože samozřejmě nevím, proč je velice zajímavý, že spousta těch služeb buď jede na čtyři nebo šest jakoby těch cenových hladin.
A proto se to nedá moc porovnávat, že každá to má za něco jiného. Někdo to má za poslaný e-maily, někdo to má za přihlášení uživatele a tak dále. To znamená, na každý ten, na každou tu křivku je potřeba se koukat spíš jako separátně, než že by spolu nějakým způsobem souvisely. Ale vidíte, že tak jako tak, to by, je to dost strmý. Jo, s tím, že ty začátky bývají, že ta nula je to, co máte teda buď zadarmo, proto to je dost často u té nuly, nebo za úplně směšný peníze. Entire, to znamená, spíš to bývá tak jako na development, abyste si to vyzkoušeli. Ten tier 1 je takový to, tak mi to pár lidí používá. Tier 2, no už mi to asi opravdu víc lidí používá. A to dál už většinou bývá tak, teď už jako jste regulérně zavedená služba a od té doby už jako celkem jako solíte. Takže samozřejmě vyvíjí se to z těch důvodů zmiňovaných tímhle tím způsobem. Chybějící funkce. Samozřejmě má to i řadu nepříjemností. Například, když budu zmiňovat na ten chat, tak váš klient nebo vy budete do té funkce nutně chtít například posílání audio nahrávek. Jo? To znamená, že nahrávujete a ono se to pošle a druhý si to přehraje. Narazíte na super software ze service službu, která poskytuje chat, ale tady tu funkci neumí. To je blbý, protože vy to potřebujete, nebo chcete. Takže samozřejmě jako teďka si potřebujete položit tu otázku, nakolik je ta funkce pro vás důležitá a jestli ji do začátku nemůžete například oželet, obejít se bez ní, vzít tuhle službu, anebo jestli teda opravdu budete to teda muset napsat od nuly, nebo najít nějaký řešení třeba open source, do kterého to doimplementovat, abyste to nemuseli úplně celý psát od nuly a tak dále. Ale jak říkám, jsou teda tři nějaké věci, kterými se to dá řešit. Zkusit najít nějaký jiný SaaS řešení, který by to možná mohlo umět. Problém jde ještě separátně vyřešit, což asi zrovna v tomhle tom případě moc nejde, co jsem zmínil, ale dalo by se to říct, že obecně chci nějakou službu, která dělá tenhle ten balík věcí, a když neumí jednu nějakou funkci, tak si třeba najdu jinou funkci, která to umí, nebo si ji doprogramuju sám. A nebo není rozhodující a řeknu, tak jo, tak já na to kašlu, ze začátku se obejdu bez téhle drobné funkce a uvidíme, jak to bude dál. A co je ještě úplně super, takže vlastně ty služby se v čase vyvíjejí. To znamená, vy platíte těch $10 měsíčně, ale to není, že, nebo aspoň ten trend tak je, možná některé ty služby to tak mají. Není to, že by oni jenom sbírali ty peníze, ale oni dál fungují, že? Protože musí nějakým způsobem ten, aby byli před tou konkurencí, která nabízí podobné řešení, musí být dál. To znamená, oni to furt vyvíjejí. To znamená to, že nějaká funkcionalita v době toho, kdy vy se rozhodujete, protože to třeba za 3 měsíce budete teprve implementovat, není. Tak to rozhodně neznamená, že za 3 měsíce už tam ta věc jako nebude. A obecně tyhle služby, tím, že to dost často bývají menší firmy, nebo spíš jako úplně mikrofirmy, nebo nějaký startupy, tak mají takovou tu vstřícnou povahu, že když jim napíšete, tak oni už se přetrhnou jenom, aby získali jakoby dalšího člověka, tak buď vám to tam třeba doimplementujou, nebo vám řeknou, že to vůbec neplánujou, nebo vám řeknou, že to je třeba na roadmapě za 3 měsíce a tak dále. Takže určitě nikdy neházejte flintu do žita, zkuste jim napsat a ty ohlasy bývají velice pozitivní a tak jako tak dostanete nějaké rozuzlení. Ať už to, že to je funkce, kterou nechtějí řešit, nebo funkce, že vydají za týden, takže vy se na ní můžete těšit. A tak dál. Je to asi všechno tady z těch věcí, které jak by se to dalo řešit. Migrace. Samozřejmě je důležitý myslet na nějaký zadní vrátka. Má to určitou i nevýhodu. Nikdy u těch služeb nikdy nevíte. Proto není úplně dobrý na nich stavět jako nějak úplně tu core funkcionalitu, jak jsem říkal. Protože vy nikdy nevíte, kdy je ze dne na den, někdo koupí a takhle zavře. Jo, zavře ten přístup k tomu API. To je asi největší nebezpečí, který vám může hrozit. Stalo se mi xkrát už tady to, že někdo tu firmu koupil v nějakého projektu, co jsme používali.
A většinou, 99%, to bylo dobrý v tom smyslu, že řekli, buď budeme pokračovat dál, jenom prostě pod větší hlavičkou, takže vlastně to je docela pozitivní, to zní dobře, protože víte, že asi jako to nezavřou, že neskrachujou. Pak se taky stalo, hele, budeme to zavírat, ale máte 3 měsíce na to, už nepřibíráme nový klienty, ale máte 3 měsíce na to přemigrovat, nebo 3 měsíce ještě support, 4 měsíce to poběží a za 5 měsíců to vypnem, jo? Takže máte tam nějakou tu, no ale taky jsem jednou stalo a nebylo to úplně ideální, že tak jako ráno přišel e-mail, že teda jako naschledanou a takhle nás koupili a my to zavíráme okamžitě. Jo, což samozřejmě určitě není dobrý a je potřeba to mít na paměti, že je to velký otazník u využívání tady těch SaaS služeb obecně. Proto je nejlepší využít služby, které buď už jsou, máte nějakým způsobem ověřený, že už buď jsou třeba jako koupeny nějakou větší společností, patří pod nějaký větší celek, anebo že je používají celkem velký hráči. Protože když je používají celkem velký hráči, tak ty firmy většinou bývají dost stabilní na to, aby fungovaly, že si nemůžou pro ně dovolit zavřít to ze dne na den. A když, tak asi třeba oni jim zase zaplatí velký support, ale tak je to takovej jako indikátor, kterýmu můžete zkusit věřit. Neříkám, že to je 100%. Tak, příklady služeb, ty push notifikace, například Pars, těch providerů je spousta. Pars je jeden z těch příkladů, který jsou bezpečný. Proč? Protože byla to firmička, koupili Facebook. Facebook řekl, že to zavírat nebude. Běží to už teďka 2,5 roku snad od té doby, co to koupil Facebook a funguje spolehlivě. Samozřejmě, když to koupí takhle velká firma a dává vám to zadarmo ty push notifikace nebo za nějaký smíšný peníze, tak proč to dělá? No, tak musíte se smířit s tím, že Facebook bude sbírat nějaký údaje o tom, co vy tam posíláte, bude si machine learningovat vaše push notifikace a tak dále. Pokud budete mít nějaký citlivý údaje, tak bych to asi samozřejmě nevyužíval. Pokud tam posíláte, že teď mi asi nenapadá žádná nedůležitá informace, která by se posílala notifikacema. Protože těma notifikacema by se měly používat jenom ty důležité události, ale pokud vám tam prostě třeba výsledky sportovních utkání, jo, to znamená, teďka někdo dal gol, tak to je něco, co vás asi netrápí, že si bude Facebook machine learningovat, protože ty údaje už má stejně dávno od někud jinak. SendGrid je zase třeba služba, jak jsem zmiňoval, o těch e-mailech, tedy je to služba, která se vám stará kompletně o cel mailing, včetně šablon, personalizací, vidíte, jestli je tam nějaký bounce, že se ten e-mail vrátil, jestli se ten člověk rozkliknul, nerozkliknul. Implementace do vašeho stávajícího řešení je třeba na 2 hodiny, do 25 000 e-mailů zdarma. Není důvod, proč bych si psal vlastní mail server do té doby, než jsem veliký jako Uber nebo nějaká obrovská, nebo jako Facebook, kde posílám stovky tisíc e-mailů denně, tak samozřejmě pak už jsem v té fázi, kdy si to vlastní řešení udělám, ale do té doby si myslím, že zrovna tady z toho odvětví není důvod. Phrase App je služba na lokalizaci, ať už real-timeovou nebo nějakou souborovou, přehlednou mezi váma a vašima překladatelema, protože určitě programátor si umí spoustu jazyků, ale asi ne jako těch neprogramovacích. Takže když vám tam někdo napíše čínsky, německy, rusky, česky, anglicky, tak budete znát 2 ty jazyky, když jste šikovní jazyky, tak třeba i 3, ale ty další se nechytáte, takže potřebujete dodat nějaký lokalizační klíče, někdo vám je zlokalizuje. A umí to export do všech možných typů platform, takže vy se nemusíte trápit s tím, vaši překladatelé se s tím nemusí trápit a tak dále. PubNub, jedna služba, kterou si ukážem na závěr, kdo ji třeba používá v praxi. Je to na nějaký WebSockety v real-timeu, který jsou ještě obalený o nějakou funkcionalitu broadcastu nebo odposlouchávání, takže ty běžný baterie, co znáte. Chci rozeslat zprávu všem, nebo producent-consumer varianta.
kdybyste si to měli psát sami nad těma websocketama, tak jako zvládnete to, věřím tomu, že to dokážete, ale to množství času zase tomu třeba nebude odpovídat. Tohle je opravdu jenom velice stručný výčet. Myslím, že tak, jak mluvím o těch příkladech, tak si asi dokážete vždycky udělat představu o tom, co všechno jde a nejde. Nějaká úplně jako závěr toho, len z toho, proč je dobrý to používat, proč nepoužívat, ušetří vám to čas. Pokud teprve začínáte, nebo si chcete vyzkoušet nějakou beta funkcionalitu, kterou ani nehodláte nasazovat mezi klienty, tak si to můžete vyzkoušet tady na těch službách. Nejste tím rukojmím té vybrané služby, teda pokud si na tom nepostavíte tu core funkcionalitu, což je samozřejmě vaše blbost pak, tak můžete kdykoliv odejít, udělat si vlastní řešení ke konkurenci. Ten čas, co strávíte tou migrací, tím, že to máte rozdělený na ty drobnější části, je zanedbatelný, nebo měl by být. Zápory, může chybět ta slíbená funkce, kterou vy potřebujete, rostou ty měsíční poplatky, budete závislí na službě, která může skončit, krach, akvizice, cokoliv. A samozřejmě, když ta služba bude špatná, vypadá, že funguje dobře, přitom může mít nějaké výpadky a tak dále, tak nikoho nebude zajímat, že tady ta služba měla výpady, budou nadávat vám, že vaše aplikace nebo váš web nefunguje. To je všechno potřeba vzít potaz. Jo, to už tam mám znova, asi důležitý slide. Tak, přecházíme teda k té abstrakci z toho softwaru na tu platformu, ten pás, kde můžete hostovat ty vaše aplikace. Například výčet služeb jako Bluemix, Azure nebo Heroku vám dovolí hostovat ten aplikační runtime, tak jak jsme si o tom na začátku řekli, a nemusíte řešit infrastrukturu pod ní, naopak řešíte to, v tom runtimeu spustíte, to znamená tu vaši aplikaci. Všechny tady ty zmiňované řešení umožňují jednoduchý deploy, rovnou si připojit nějakou databázi, nějaký storage a nějaký další SaaS služby. Proč tomu tak je? Nebo proč je to zase tak populární? V době před pár lety bylo nemyslitelné, aby databáze byla například úplně jiným datacentru, samozřejmě, nebo aby nějaký storage byl zase v jiném datacentru. A přes jeden request se to dotazovalo na obě dvě ty služby. Za prvé je to daný tím, že ty pingy a ta latence byla taková, že samozřejmě by jste čekali na to opravdu hodně dlouho. I dneska při té velice rychlé infrastruktuře, pokud potřebujete co nejrychlejší odezvu, tak je to samozřejmě pro vás taky nemyslitelný. Ale když jsem si dělal takový jako test, že jsem aplikace, která reálně běží, používají spousta uživatelů, udělám request běží na server, který je uložený v datacentru v Londýně. Ten request dělá dotaz na databázi, která je v Evropě, myslím v Německu, kde mi vysvětne data a z těch dat já zjistím, že mám někde nějaký klíč nějakého storage file, který potřebuji naservírovat tomu klientovi. To jde zase do, myslím, storage file server, teďka nevím, kde byl, ale prostě je to už třetí úplně jiná lokace. Ten obrázek se vám vrátí, prosím vás, pod 100 milisekund. To si myslím, že je furt jako docela přívětivý. A pokud tam budete mít nějaký cacheování, který je zase lokálně už na tou aplikací nebo i klidně zase bokem, tak se dostanete ještě na mnohem nižší čísla. Dneska ten výpočetní výkon a to rozšíření toho internetu pro běžné použití už vůbec ničemu nevadí, že spolu ty servery komunikují přes půl světa na jeden request. Jo, je to trošku zbytečný, samozřejmě měli byste nad tím trošku přemýšlet, ale určitě vám to může uškodit při nějakém větším škálování, ale důležitý je, že není podstata toho, že všechno musí běžet lokálně, že si musíte spustit na jedné VPSce jak databázy, tak ten samotný jakoby tu aplikaci tak, a jiné služby. Je to daný tím, jak jsem říkal na začátku, uživatelé se naučili nějakým způsobem používat ty technologie dneska jinak. A vzhledem k tomu, že
opravdu majorita těch lidí už začíná dneska na všechno používat mobilní telefony, na věci jako čtení zpráv, odesílání e-mailů, psaní si s lidma. Tak pokud tady jdou takhle po technický, tak jim asi tak jako 4x díl trvá, než se ten telefon připojí k té BTS a odešle ten request na tu BTS vůbec, než se vrátí ten request přes celý svět zpátky zase do toho telefonu. Takže to, že si to pošlete mezi dvěma datacentrama po Británii a Evropě, je úplně zanedbatelný, protože ty lidi prostě stejně vždycky budou čekat na to, než se ten telefon připojí do toho, takže do té sítě. Takže samozřejmě pokud potřebujete řešit něco v co nejkratším čase, tak to musíte vymyslet a navrhnout jinak. Ale dneska je to přístup, který používá opravdu kde kdo a ničemu to nevadí. Samozřejmě posílat si to přes celý svět, jak říkám, z kontinentu na kontinent je blbost, ale pokud to máte v datacentru ve stejné zemi nebo v sousedních zemích, tak si myslím, že je to opravdu zanedbatelné. Jaký jsou výhody toho publikovat tu vaši aplikaci na nějaký platformě, která už existuje? Nejsou potřeba admini a systémáci a podobní IT lidi, kterých je za prvý obecně nedostatek a dost často třeba bývají nedostupní, když vy zrovna potřebujete. Vy si to všechno řídíte sami. Ušetří vám to čas a na to řešení od těch velkých firm by se většinou mělo dát spolehnout, když vám to nabízí IBM, Microsoft a tak dál. Rovnou tyhle všechny platformy jsou připraveny na automatické škálování. Samozřejmě musíte tomu přizpůsobit tu aplikaci, to bez sporu. Ale když si dáváte jenom trošku pozor a píšete to tak, jak byste to psát měli, tak ono automaticky si tam můžete nastavit nějaký pravidla, že když ta jedna instance, kterou máte spuštěnou, má třeba 80% load, tak automaticky ať vám zapne druhou. Jo, takže budete třeba nedostupný 5 vteřin, když nestihnete ten moment, než se vám to zahltí, ale automaticky vám to startuje instance podle toho, co potřebujete. Platíte jenom za to, jak dlouho vám ta instance běží. A nemusíte řešit žádné složitosti se škálováním sami podle toho sledovat grafy a tak dále. Samozřejmě, pokud budete dělat velkou službu, tak tohle to dělat budete, ale nemusíte řešit to, že na vaší aplikaci bude linkovat nějaký známý web, vám se tam jednorázově nahrne spousta lidí a nikdo se nikam nedostane. U velkých řešení samozřejmě to škálování musíte řešit trošku chytřejiš. Propojenost s těma dalšíma službama, většinou ty platformy mají tam vlastní databáze, vlastní ty storage, můžete toho využívat v rámci té služby, ať už finančně, nebo i pomocí jednoho stejného nějakého apička. Zjednodušení deploy procesu, většinou tady na ty platformy deployujete nějakým jednoduchým příkazem v terminálu, nebo třeba jenom pušnutím zdrojového kódu do SVNky, do Gitu, samo si to natáhne, zkompiluje váš produkt, spustí v tom runtimeu a vy se nemusíte o nic starat. Stáhne dependence, všechno vyřešení za vás. One line deploy, to je to, co jsem říkal, a bezpečnost je dost pravděpodobnější, že vaše aplikace bude bezpečnější v nějakém datacentru IBM nebo Microsoftu, než tady někde v České republice nebo u vás v garáži, to je asi jasný. Nejvýhody, samozřejmě cena, je to určitě o něco dražší než vlastní řešení, to bez sporu. Částečně jste, vlastně pokud to máte všechno postavené na jedné té platformě, tak máte nějaký vendor lock, budete mít složitější utéct z té platformy na jinou platformu. Musíte se to naučit ovládat, musíte se naučit, co všechno tam můžete dělat a jak musíte nastavit ty konfigurace, což vám třeba 14 dní zabere, ale potom už to sekáte jak na běžícím pásu. A samozřejmě u těchhle z těch velkých firm oproti těm startupovým super službám, kde vám udělají všechno jenom, abyste je začali používat a propagovat, tak máte složitější support, kdy se třeba 3 dny čekáte na odpověď toho, proč mají někde chybu a jejich prostě
support, který si nečte ani váš e-mail, tam odepíše, ať to zkusíte udělat to, co už jste vy mu poslali, že jste třikrát zkoušeli. Takže tam samozřejmě není to úplně příjemný pro malou firmičku nebo jednotlivce se někam dobouchat, protože samozřejmě oni mají nějaký supporty enterprise, ale za ty chtějí zase velký peníze a tam už neřešíte nic s těma přeposílačema e-mailu, ale vyloženě s technickýma lidma, ale to stojí už velký peníze. Kde se SaaS a PaaS, tyhle ty principy a platformy a všechny ty služby používají? Úplně všude. Od startupů až po korporáty, i v těch korporátech, o kterých jsme mluvili. Stačí se kouknout na weby služeb, tyhle z těch, co jsme si zmiňovali, nebo jakýkoliv jiný. A všichni tam mají uvedený, ať už velký nějaký startup, nebo třeba velký nějaký korporát. A není to to, že by ten korporát to nepoužíval na ty core věci, ale to je přesně ono. Oni chtějí rozjet nějakou funkcionalitu. No tak jejich vývojový tým místo toho, aby interně programoval 20 různých cest, jak z toho docílit, tak zkusej 6 tady těch služeb, každá to dělá nějak jinak, oni zjistí, co jim vyhovuje nejvíc, jaká ta technologie se jim hodí, no a potom to zaříznou a naprogramují si to sami. Ale oni do nějaké fáze prostě většinou nějakého beta testu, nebo spíš i alfa testu, jenom interně v nich, ty služby používají, aby si poskoušeli ty technologie, na kterých ty služby běžejí. Když se jim to zalíbí, tak si to samozřejmě v rámci nějakých bezpečnostní politiky musí naimplementovat sami, ale ničemu nebrání, aby korporáty používali tady ty obrovské služby. Stejně tak vy, když chcete otestovat nějakou funkcionalitu, můžete si to nejdřív otestovat na nějakém polohotovém řešení, jestli to bude fungovat vůbec tak, jak vy chcete, a potom se pustit do vlastního řešení. Nebo toto ty korporáty můžou třeba používat na nějaký microsity, back office věci, proof of concepty. Je úplně běžný, že nějaký startupy a služby menší firmy platí $1000 měsíčně jenom za poskytování tady těch služeb. Ono, když si to napočítáte, tak je to furt vyjde třeba levnější, než kdyby museli platit 4 programátory na full time, co by to pro ně za 3 roky dodělali. Jo, je vždycky potřeba samozřejmě si to spočítat, ne vždycky se to vyplatí, ale je to hodně častý scénář. Nějaký příklady třeba z praxe můžu říct, kde a jak se to používá, kdy jsme to třeba nasazovali nebo pomáhali nasazovat. Dáme jídlo, samozřejmě třeba nepíše si vůbec žádný vlastní notifikační věci pro uživatele ani kurýry, používá hotovou službu na push notifikace, se kterou komunikuje. Například Delivery Hero používá ten, což je mateřská společnost, Dáme jídlo, vlastní spoustu těchto z těch delivery startupů, tak ty na trackování těch kurýrů například používají ten PubNap. Je to obrovská společnost a s miliardovou valuací a nepíšou si vlastní řešení, protože by je to stálo hrozně moc času a hlavně protože to používají jenom třeba pro některé trhy, nepoužívají to na všech těch trzích. Tak prostě použili PubNap, zjistili, že jim funguje, zůstali u něj. Platí už měsíčně, myslím, něco kolem $1500 za tu instanci, což je s ním docela dost. Myslím, že teďka budou muset přikupovat ještě tu větší, ale furt se jim to mnohem víc vyplatí, než kdyby si to měli psát od nuly tenkrát, protože získali ten náskok. Jo? Oni tím, kdyby to měli před třema rokama začít psát, oni to před třema rokama rovnou začali používat. Už funkční. Takže něco to stojí, třeba se jim to i prodražilo, ale zase jim to dalo ten náskok. Babysitting Today je startup, český startup s globálníma ambicema ohledně hlídání dětí a oni například využívají ten SendGrid nebo službu na ověřování SMS-ek Twilio, kdy ověřujete uživatele pomocí SMSky a rozesílá nějaký mailingy, protože implementace obou dělnicích služeb byla třeba do 10 hodin na platformu, kdyby si měli programovat mail server a ověřování SMS, což je pro ně absolutně nedůležitá site funkcionalita, trávili by tím spoustu času. Bagetery je bulvár ve svém novém projektu, který teďka bude spouštět příští týden, real-time, vlastně nebo dovoz baget autíčkem používá real-time trackování pomocí Firebaseu. Kdy vy můžete v prohlížeči vidět, jak je to autíčko. Je to funkcionalita, co má například Uber. U těch taxíků vidíte, kde je ten řidič, kde jede s váma, za jak dlouho bude u vás. Takovouhle funkci používají, bylo to hotový hned.
Estetikon je portál plastické chirurgie, kde je to v podstatě takový Facebook pro doktory a ty pacienty. To je opravdu nadnárodní portál, přes asi 40 000 unikátních uživatelů každý den. A mají tam funkci podobnou, jako má Facebook, kterou jsme jim pomáhali implementovat. To jsou takové ty notifikace. Někdo vám něco okomentuje, někdo dá nějaký like, někdo... Kdyby se mělo implementovat to nějak jinak, než třeba přes nějaký ty real-time věci, že musíte kontrolovat funkce, dotazovat serveru, jestli mi někde nepřibyl nějaký nový příspěvek. Ne, tady to prostě vidíte, okamžitě to označíte, že to je přečtený a ten druhý klient, který to sleduje tu real-time databázi s váma, vidí, že to je přečtený a nemusí nic řešit. Samozřejmě, kdyby těch uživatelů měli mnohem víc, tak by za to asi platili hodně. Takhle platí $50 měsíčně za řešení, které měli naimplementované asi za 20 hodin. A kdyby to psali od začátku, tak jsou u počtu hodin třeba 100-násobně většího. To je asi ode mě všechno. Byl to takový úvod a ukázka toho, co je to SaaS, jak se to používá v praxi, jak byste měli navrhovat a přemýšlet nad aplikacema dneska, proč je to jiný, než to bylo před pár lety, i třeba jenom před 2 lety, jak se to vyvíjí. A pokud máte nějaké dotazy, tak vám je rád zodpovím. A pokud ne, tak děkuji za pozornost a dotaz. Já tady teda předstírám nezájem, ale pokud náš jeden se to zajímavá, tak mi to nejde. A já bych se zeptat jenom něco, jak tam vás zabavíte, jestli k tomu něco můžete říct, ještě, jestli to můžete trochu rozvinout, co to bude, jak to bude fungovat. A to je prostě fast food, tak budou mít nějaký asi jedno vozidlo. Tak, budou mít pilotní provoz, kde budou objíždět vlastně část Karlína a Holešovic, kde budou zastavovat, ale takový ten model, jestli si pamatujete, to autíčko se zmrzlinama Family Frost, tak velice podobným způsobem budou v době oběda s čerstvýma bagetama objíždět vlastně exponovaný místa v Holešovicích a v Karlíně u Office Center, tak aby lidi nemuseli jíst vlastně někam zabíhat, ale můžou si dát, že věří, že ten jejich fast food je ten zdravý fast food, tak aby si mohli dát nějakou zdravější alternativu než nějakou bagetu z benzínky. Takže budou takhle objíždět a vlastně plánuje se i nějaký takový koncept pro tady ČVUT kampus, tak o tom se určitě včas dozvíte. To jste plně zřizovali, že jo? Ten technologický koncept jsme zajišťovali celý my. Konkrétně teda zrovna u tohle projektu opravdu já, ale řešili jsme to pro ně technologicky. A už se to tady jakoby na kolik to vyšlo, nebo to je moc? V řádově nižší stovky tisíc. Jo. Dobrý, děkuju. Já bych se rád zeptal ještě, když potom využívá někdo nějaký ty něčí třeba platformu, tak jaký potom má nějaký možnosti, nebo no jak má možnosti se rozhodovat potom třeba, kde ta jeho věc ve skutečnosti poběží a jestli má nějakou jakoby vůbec právo o tom rozhodovat. A no vy máte daný, v podstatě si zvolíte ten region, jestli chcete, aby vám to běželo v datacentru v Londýně, nebo v datacentru v Ázii, v New Yorku, ale to asi tak jako jediný, jestli teda jste směřoval k tomuhle. To znamená, že já když to deployuji, tak prostě řeknu, chci, aby mi to běželo tady a to je jako všechno. Tak, jestli tady myslíte v tomhle regionu, abych neměl pingy přes 100 milisekund do Ameriky, tak jo, ale to jako na jaký, třeba negarantuju vám, že jo, statickou IP adresu, přesto to pokud může spustit někde jinde, proto se to řeší pomocí jakoby DNS záznamů, kdy vy odkazujete pořád na stejný záznam a kam už si to pak routujou oni interně na jaký počítač nebo do jakého toho datacentra, to už je na nich. Takže jakoby nezaručuji vám běh na jednom konkrétním počítači po každý, ani vždycky záleží taky, jak to mají implementovaný. Ten Azure funguje třeba jinak než ten Bluemix prostě spustí úplně nový kontejner, který spustí a pak ho zahodí celý, takže vy ani nevíte, jestli se vytvoří na tom samém počítači, nebo jestli se vytvoří úplně jinde. Ale v tom datacentru je to garantovaný, že to je prostě v lokalitě, oni jich mají pár, takže to zase jako není, že by se vám to spustilo přes půl světa.
A mohu se ještě zeptat ohledně těch platform. Já už si teda nepamatuju přesně, který jste tam zmiňoval, ale je mezi nimi nějaký rozdíl, nebo případně důvod, kdy se proč rozhodnout? Je pro ně, je tam určitě velký rozdíl v těch nabízených službách, nějaký přívětivosti toho uživatelského rozhraní a tak nějak i těch, jakoby, třeba těch datacentry. Obecně pro jednotlivce a menší ty firmy si myslím, že vás by mohlo zajímat i Heroku, a nebo ten Bluemix. Tento Heroku má méně těch služeb, je takový víc startupový, používají to hodně jednotlivci nebo startupisti, a nebo pak ten Bluemix, což je nová platforma od IBM, která je, řekl bych, podobná tomu Heroku, protože obojí běží na stejném základu, Cloud Foundry, ale zase nabízí víc věcí, možná o něco uživatelsky méně přívětivější, když bys třeba to používal přes tu command line, která je stejná pro obojí, takže spíš záleží na těch službách a pricingu, co vám vyhovuje. Ale určitě se koukněte na Heroku a Bluemix, ten Azure je takovej velký, asi zbytečně. Děkuji. Tak jo, tak já vám moc děkuju za pozornost a užijte si zítra státní svátek.